Ahoj, mé jméno je Annie a vítám vás u nového videa. Dnes jsme si pro vás připravili top 5 zajímavých faktů o pandách. Více jak polovinu pand zahubí nemoc nebo je omylem zalehne pandí máma, přičemž dospělá panda váží 90 až 130 kg. Pandy se ve volné přírodě dožívají jen přibližně 20 let, zajetí 25 až 30, ale celkově jsou na naší zemi už 2 až 3 miliony let. V divočině se nachází už jen přibližně 20 000 pand. Všechny pandy na světě jsou půjčené od Číny. Když se narodí malé pandí mládě, je automaticky převezené společností FedEx k našim šikmookým přátelům. Samičky jsou schopné páření jen 3 dny v roce. Většinou se narodí jen jedno mládě, ale pokud se narodí 2, matka má ve zvyku to slabší ignorovat. Panda se vyprazdňuje až 40krát denně a malé pandy jedí víkaly svých matek, přičemž 99% jejich stravy tvoří bambus. Ten jedí přibližně 16 hodin jednoho dne. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a můj hlas nějak přijmete. Budeme rádi za každý palec nahoru, komentář a pokud jste na tomto kanále prvně, můžete ho označit tlačítkem odebírat, aby vám neušly nové zajímavosti.